Jedna z velkých investičních akcí, která nedávno v Břeclavi skončila, je dobudování kruhového objezdu u hlavní pošty. Navazuje na otevřené parkoviště a také rozšiřující se cyklostezku. Její stavba bude pokračovat i v příštím roce. Musím říct, že jednou z nejvýznamnějších akcí, která byla před časem dokončena, byla komplexní rekonstrukce ulice Veslařská. Musím říct, že jsme si užili mnohé stížnosti občanů, obyvatel, protože ta akce trvala poměrně hodně dlouho. Ta komplikace byla způsobena tím, že před společností, která pak dělala akci pro město, tedy rekonstrukci chodníků a vozovky, tam docházelo ke kompletní výměně kanalizace a vodovodu, takže díky tomuto souběhu se ta akce celá natáhla, ale já jsem rád, že dneska i někteří ti, kteří byli velcí kritikové, říkají, že jsme vytvořili nejkrásnější ulici v Břeclavi, takže aspoň to je malá satisfakce jak pro mě, tak pro obyvatele, kteří na té ulici bydlí. Další investicí podobného charakteru nebo charakteru dopravního je dokončený kruhový objezd a cyklostezka v lokalitě u hlavní pošty. Myslím si, že i za uplynulý rok ta lokalita velmi prohlédla, protože tam došlo k demolici té otřesné, staré, nevyužívané nádražní restaurace, vzniklo nové parkoviště. Dneska jsme navázali kruhovým objezdem a cyklostezkou a v příštím roce by ta akce měla pokračovat vybudováním dalšího pokračování cyklostezky na ulici Bratislavské až k odbočce ve směru na Pohansko. Břeclavané se také po několika letech, kdy volali po chodníku k obchodnímu domu Tesco, konečně ke konci roku dočkali této spojnice. V současné době se již pracuje i na osvětlení. Tam nás zdrželo zásadním způsobem, nebo zdrželi nevypořádané majetkové vztahy. My jsme poměrně velmi dlouze jednali s několika soukromými vlastníky o tom, aby nám vůbec umožnili tu investici tam udělat. Proto také ta akce je rozdělená na dvě etapy. První etapa je hotová a zbývá udělat etapa bezprostředně u obchodního komplexu Tesco. Ta se v závislosti na počasí buď ještě podaří dokončit do konce letošního roku, ale spíš to vypadá na začátek nebo na jaro roku příštího. V příštím roce počítá město s dalšími velkými investicemi. Pane místostarosto, zastupitelé 12. prosince schválili rozpočet na rok 2017. Ten má být schodkový ve výši 99 milionů. Proč? Vzhledem k tomu, že tady toto vedení města má naplánované své rozvojové plány a chceme je realizovat, na jejich samozřejmě financování nemá město dostatek vlastních prostředků, muselo si na tyto investice půjčit peníze a vznikl nám schodkový rozpočet. Můžete říct, jaké největší investice budou v tom příštím roce nebo právě na co půjdou ty peníze jako předfinancování? Myslím si, že jedna z největších investic bude rekonstrukce smuteční obřadní síně v Břeclavi, následně bude rozšíření hřbitova v Břeclavi, již sami tady tyto dvě investice budou představovat částku k 50 milionům korun. Bude tady ještě plánovaný rozvoj cyklostezek jako zpevněných korun hrází asfaltovým povrchem v rámci protipovodňových opatření, čili tam předpokládejme taky 15 milionů a to si myslím, že je dostatečně ambiciózní na rok 2017, takže pokud se nám tady toto podaří v tomhle rozsahu, budeme velmi rádi. Samozřejmě z opozice zní kritika, ale vedení si to obhajuje, že bylo dobré vzít si úvěr v této současné době. Zcela určitě, protože za 0,33% roční úrokové sazby to se nám tak brzo už nepodaří v budoucnu, takže opravdu, když jsme schválili přijetí rozpočtu v minulém období, přijetí úvěru v minulém období, tak samozřejmě to jsme dělali právě s výhledem na investice a na rozvoj města, který je plánován. Městská policie i během letošní zimy plánuje několik namátkových kontrol v zahrádkářských koloniích po celém městě. Důvodem je prevence proti větším, ale i drobnějším krádežím. Proli, teď jsme na Zátopolí, malém a velkém, a pojedeme se podívat na jednu z dalších lokalit, kterou jsou Rytopeky.
Drobná zahradní technika, ale i větší elektronika či potraviny. To vše může během několika zimních měsíců zmizet ze zahradních chat. Městská policie proto namátkově kontroluje desítky míst. Jaké největší chyby dělají zahrádkáři? Tak největší chyba je ta, že nechávají některé nářadí nebo předměty, které může zloděj využít ke snadnému vniknutí do té chatky, takže je nechávají u té chatky nebo někde ležet na zahradě. Tradičně to bývají hříče, krumpáče, nějaké železné předměty a podobně. Počet krádeží klesá. Městská policie ale i tak bude ráda za informace i o drobných odcizených věcí kvůli statistice. Jsou to spíš jednotky případů v posledním roce nebo dvou. Dřív to bylo o něco horší a vždycky samozřejmě je otázka, co je špička ledovce, co je reálné číslo, protože majitelé řady různých takových zahradních chatek nebo buněk, kde mají nářadí, tak někdy ani nenahlásí to, že se jim tam někdo naboural, něco vzal nebo chvíli bydlel. Záleží na té škodě, která je jim způsobená, jestli to mají pojištěný, nemají pojištěný. Pokud to třeba pojištěný nemají, ta škoda je menší a ví, že jim nikdo nic nedá, tak třeba to ani nenahlásí. Což je ale škoda, protože my potřebujeme vědět, že někde k něčemu dochází, tak aby jsme si dokázali udělat nějakou představu, jaký dny, v jaké časové období tady tímto krádežím dochází. Po každé návštěvě nechá strážník na místě kartičku s datem, drobným poučením a dalšími informacemi. Co všechno městská policie kontroluje, když přijde na místo? Je-li tam možnost, můžeme zkontrolovat chatku přímo, takhle na blízko, tak samozřejmě kontrolujeme, jestli dveře jsou zamčené, jestli není porušený nějakým způsobem zámek nebo mříže okna. Samozřejmě se to dělá ze všech stran. Takže se díváme, jestli tady naleží nějaké nářadí, třeba které si ten majitel chatky tady nechal přes zimu, protože to by byl ten ideální předmět pro případ, kdyby se někdo chtěl do té chatky vloupat. A jak říkám, vloupávají se buď z toho důvodu, aby něco ukradli, anebo z toho důvodu, aby tu chatku přes zimu užívali a svým způsobem ale vybydleli. Nový čas a nové místo. Břeclavané vůbec poprvé přivítali nový rok na novém místě, a to na Kufnerově nábřeží. Bylo mrazivo a krásný výhled kazila pouze mlha. My jsme se v podstatě rozhodli, řekněme po vzoru mnoha jiných měst, ohňostroj na Silvestra už dneska dělá málo kdo a my jsme chtěli zkusit změnu. A když se dívám kolem sebe, tak si myslím, že ta změna byla úspěšná, protože je tady skoro celá Břeclav. Přišli hodně rodiče s malými dětmi, což asi dřív nebývalo zvykem. To byl právě jeden z důvodů, proč jsme tu změnu udělali, protože ono na Silvestra o půlnoci jít někam s malým dítětem natož na náměstí si myslím, že je velký risk a dneska to bude v takové pohodové atmosféře. Máte třeba informace od policie, jak probíhala ta silvestrovská noc v Břeclavě, jestli to bylo klidnější než třeba oproti těm letům předchozím? Já nevím, jestli to bylo klidnější oproti letům předchozím, ale nic zásadního se nestalo, takže jsem tomu rád. Co byste popřál Břeclavanům do toho roku 2017? No určitě hodně zdraví, pevné nervy, lásku, klid, pohodu a ať se máme všichni rádi. Už po 42. se do zimní die ponořili zimní plavci spolu s těmi ploutvovými na tradičním vánočním kilometru. A jako už téměř každý rok, bylo opět teplo, tentokrát kolem 12 stupňů. Ale die nesklamala, ta má pouze 2. Do Břeclavy tentokrát zamířilo na 30 zimních plavců a 16 ploutvových. Podporovat je nakonec přišli desítky lidí, kteří na Štěpána vyrazili na procházku a obsadili oba břehy die. Tak zimní plavci už plavali 100 metrů, 250 metrů, teď je čeká 500, 750 metrů a taky 1000 metrů. No a ti budou startovat zimní plavci společně s potápěči nebo ploutvými plavci s ploutvemi, takže ti poplavou zároveň, ale budou odlišení čísly. Jaký je ten zájem? Zvyšuje se nebo ta Praha přece jenom je větší a větší konkurencí? No letos to cítíme rozhodně, že zimních plavců, byť je jich téměř 30, tak většina jich odjela plavat do té Prahy, bohužel. 70. ročník Alfreda Nikodéma, to se nikdo nenechá ujít. Vy máte každý rok velké teplo, i když třeba
24. byla relativně zima, dnes je opět teplo. Proč? Neumíte zařídit zimu? To kdyby šlo. Najde to bohužel. Vzduch, co jsme měřili, 10-12 stupňů, no ale voda má svých pěkných plus 2 stupně, takže aspoň takto se to dá zimně považovat. Když jsem přicházela, nebylo tady ani moc diváků, ale teď se to zaplnilo. Čím si vysvětlujete, že opravdu lidé na Štěpána přijdou každý rok se podívat na ty, co opravdu mají tu odvahu do té vody vlézt? S potěšením jsem zjistil, že většina Břeclaváků to pojala společensky, že se tady setkávají se svými známými a při burčáku a nějaké té pleskačce slivovice se tady potkají, pokecají závodníkům, fandí a je to takové bezva prostě. Co příští rok? Samozřejmě jdeme dál. Máte nějakou metu, do které to půjde, nebo to prostě bude každý rok, až my tu nebudeme? Dokud nebudou síly stačit, tak to budu dělat. Na vítěze v cíli čekala již tradičně odměna, kterou musel vylovit, a na závěr se diváci dočkali i několika skoků. Thank you.